Ahoj, v dnešním videu se podíváme na vestu Elite Tactical od firmy Condor Outdoor. Vesta Elite Tactical je vyrobená z kombinace nylonu a síťoviny a včetně střeleckého opasku, to není žádný drobeček, váží 1¾ kg. Jedná se v dnešní době už poměrně staromódní záležitost se středovým zipem, ale samozřejmě záleží na tom, pro jaký účel vestu máte a od toho se odvíjí, jaká konstrukce bude pro vás hodná. Tak, popis začneme třeba sumkami vepředu. Máme zde na obou stranách po 3 zásobníkových sumkách. Jsou naprosto totožné. Zapínání, jak vidíte, je na suchý zip. Zde mám jeden airsoftový AR-15 zásobník, který se vejde úplně bez problému. Možná by se vešly do sumky i dva, bohužel dva nemám k dispozici, ale pruženka, která zde jistí zásobník, v případě, že není zajištěn chlopní, tak je opravdu hodně tuhá, takže nejsem si úplně jist, abych ji dokázal překonat. Zásobníkové sumky je možné používat i bez chlopní. Ty jsou zajištěné uvnitř sumek pomocí suchého zipu. Zároveň je také možné regulovat délku chlopně uvnitř sumky. No a díky zajištění pomocí opravdu tuhé pruženky se vám jen tak nestane, že byste při běhu o zásobníky přišli. Dále zde mám airsoftový zásobník pro AK-74, ten se vejde také bez problému, chlopeně zajištěná celou plochou sucháče. Na mé levé straně tak mám dva ostré zásobníky pro vzor 58, jak vidíte, vejdou se také, ovšem díky výraznějšímu zakřivení je potřeba trochu zakřivit i chlopně, kterými jsou zásobníky zajištěné. A díky rantlíkům v přední části zásobníků se poněkud hůře vyndavají než hladké AR-15 zásobníky. Tak, protože jsem nechtěl sumky naplnit pouze zásobníky, mám v této kapse turniketové škrtidlo, které se vejde úplně bez problému. A na druhé straně velký tlakový obvaz izraelského typu. Nad zásobníkovými sumkami máme dvě univerzální kapsičky. Obě se suchým zipem pro připevnění nášivek. Zde na mé levé straně je o něco menší. Dovnitř jsem umístil pouze čokoládu. A uvnitř máme z elastické pruženky, dalo by se říci, pořadač na brokové patrony. Na straně druhé mám malý kapesní dalekohled od Miltecu, myslím, že 8x21 jsou parametry. Tak, na ramenou máme protiskluzový materiál. Ramena jsou lehce polstrovaná pro zpříjemnění vnímání zpětného rázu zbraně a zde je zašitá kovová tyčka, která by teoreticky měla zabránit sklouznutí pažby při střelbě. Ale jakož v dnešní době se učí střílet jaksi při přímém postavení, ne nějak na šikmo, tak to není úplně už aktuální. Takže zapínání vesty. Máme zde samozřejmě střelecký opasek, který má svoji vlastní velkou fastexovou přesku. Dále dvě malé fastexové přesky a středový zip. Tady vidíte, že vypadla hadice od hydratačního vaku, protože vesta má kapsu na hydratační vložku, ovšem nemá už vyřešené žádné uchycení hadice, proto jsem ho měl pouze, nebo měl jsem ji takto schovanou. Zadní strana vesty je z dvojité síťoviny a taktéž pošitá modulární vazbou a máme zde suchý zip pro větší nášivky.
Zároveň na zádech regulace obvodu vesty pomocí 6 pásků s těmito průlečnými přeskami. Jak vidíte, nebyl problém vestu stáhnout i na takového hubeňoura, jako jsem já, ale je zde velká rezerva. V zadní části máme také přenášecí madlo, poměrně prostorné. Ramena je možné taktéž délkově nastavit. Je zde takovýto sandwich ze suchého zipu. A na ramenou jsou ještě kovové D-kroužky pro uchycení nějaké karabinky na drobné vybavení. Uvnitř vesty máme v zádech velkou přihrádku, třeba na hydratační vax. V tuhle chvíli zde mám nacpaný 2-litrový od firmy Source, který se tak vejde. Vstup je jištěn pomocí suchého zipu a bohužel se mi nepodařilo najít žádné zajištění pro hydraťák, tak aby zůstal viset na svém místě i v případě, že už je prázdný. Takže dalo by se to určitě nějak dořešit vložením nějakého malého pásku se suchým zipem do již existujícího suchého zipu, provléct si tímto okem a zajistit opět sucháčem, tak aby se vám prázdný nesroloval na vaše bedra. Po stranách máme také vnitřní kapsy, uzavírané klasickými zipy. Vhodné samozřejmě na ploché předměty typu dokumentů, takže zde mám velký poznámkový blok, na druhé straně je kapsa prázdná. K vestě je dodáván střelecký opasek, ten je zajištěn pomocí 6 těchto pásků, kde máme kombinaci zapínání na druk a ještě na suchý zip, tak abyste o ně opravdu nepřišli. Dalo by se říci, že střelecký opasek je odvozen z opasku Alice, je z poměrně tlustého pevného nylonu s dírkami a dosti variabilní, co se týká nastavení velikosti. To probíhá nejprve odjištěním této kovové přesky, následně odklopením zubaté části a můžete si stáhnout opasek na požadovanou velikost. Tento popruh s drukem pouze zajišťuje volný konec opasku, tak aby vám nikde nelítal. Po zvolení správné velikosti, správné délky, zacvakneme tuto zubatou přesku a zajistíme tímto převlečným rámečkem, tak aby se přeska sama neotevřela. Tak, žádná raketová věda. Tak, tím máme popis ukončen, takže ještě jednou, tohle byla vesta Elite Tactical od firmy Condor. Díky za pozornost a někdy příště. Ahoj.